Dobrý večer, vítám vás na webináři, jak převést flashové lesnety, ty toolkity na aktivity labu. Jmenuji se Martina Štikarovská, jsem prvostupňová učitelka a v současné době jsem 2 roky na mateřské dovolené. Doufám, že mě slyšíte, protože tady mám v chatu, že paní Babáková neslyší. Tak, já jsem teda prvostupňová učitelka, navíc lektorka AV Media, ještě smartzorový učitel a píšu taky pro učitele blog a články na tom blogu si můžete přečíst tady na téhleté zelené adrese martinavokounová.blogspot.cz. A pokud byste chtěli třeba někdy v budoucnu mě kontaktovat s nějakým dotazem, můžete tady na tenhleten mail. Nebo podobný, akorát, že to není na Gmailu, ale na seznamu. Tak. Takže doufám, že už mě teď všichni slyšíte. Prosím, napište mě do chatu. Já to budu průběžně kontrolovat. Tak, v první části webináře si ukážeme vlastně, které ty toolkity už dneska nefungují. Potom, které vlastně jdou překonvertovat na laby. A jak je můžeme ty laby využít, kde můžeme hotové aktivity stahovat, to si ukážeme později. Tak, já ještě napíšu, jestli mě všichni slyšíte. Tak, jak to vlastně dneska vypadá třeba s vašimi starými přípravami do školy, do hodiny? Může se vám stát, že místo právě toho toolkitu uvidíte takovéhle šedivé okno, s nějakým nápisem, nebo tam uvidíte světle modré okýnko s F-kem uprostřed. Tak vlastně na stránkách Smart Technologies je takový článeček, že některé ty aktivity z toolkitu jdou nahradit widgety nebo přímo už těmi labovými aktivitami. Pardon. Pokud ale vidíte tohleto šedivé okno, tak tyhle ty aktivity překonvertovat nejdou. Smart Technology se vlastně rozloučili už s těmi toolkity a to z toho důvodu, že to fungovalo vlastně za podpory Adobe Flash Playeru a oni už dále prostě s nimi nechtějí spolupracovat, takže si všechny ty aktivity, které dneska jsou v tom softwaru Smart Notebook, tak už si je naprogramovali v HTML 5 a vlastně pokud máte dobrý internet, dobré připojení, tak ty aktivity, které jsou teda dneska mnohem krásnější a pro děti poutavější, tak vlastně jedou už jakoby na tom internetovém, s tou podporou internetovou. Tak. Prosím teda ještě mě napište znovu do chatu, jestli mě slyšíte. Čekám ještě na odpověď. Slyšeli jste mě nebo slyšíte mě teď? Jo, výborně, díky. Tak, já jsem trošku z toho teď zmatená, protože mě tady ten mikrofon trochu zlobil, ale vidím, že už je to v pořádku, že mě všichni slyší. Paráda. Tak, které teda aktivity z těch toolkitů dneska můžeme využívat dál a třeba vypadají ještě trošičku lépe než dřív, tak mimo jiné třeba jsou to hodiny, kostka, záložky, různé aktivity, jako jestli si vzpomínáte na Vortex Sort, kdy se tam dělilo do skupin s takovými šneky nebo kotouči, které se dokázaly pohybovat, tak tyhle ty věci se nám buď objevují v galerii už v novější podobě, anebo ten toolkit se nám sám přemění už do toho moderního labu. Alternativou ale pro některé ty toolkity jsou právě widgety,
spousta lidí to slyší poprvé, slovíčko widget, a my si potom ukážeme, kde jsou. Oni totiž tyhle ty náhražky toho toolkitu nejsou v galerii Smart Notebooku a musíme si je dostahovat. A to ještě z takových stránek, které vlastně jsou platné jenom do konce června. To si potom řekneme později. Takže tady už vidíte, jak vypadají nové hodiny. Pokud je hledáte v galerii, tak používejte když tak angličtinu, takže clock, a měli byste je najít mezi interaktivní a multimediální složkou. Potom tady máme kostku. Je tady jenom jedna kostka, která v té editaci má nastaveno, jestli tam chcete vkládat obrázky nebo puntíky nebo čísla, text vlastní. Můžete si vybrat barvu té kostky. Takže ta kostka, ty kostky, které jsme znali dřív z toho Smart Notebooku, teď už je to vlastně jeden nástroj. Akorát teda dřív tam byla i nějaká 12stěná kostka, tak teď to nejde. Ale tady jde třeba generovat i více kostek najednou, 3, 4, a že házíte vlastně těmi kostkami najednou. Krásně se na tom dá třeba cvičit násobilka. Tady máme interaktivní záložku, která se teda jmenuje Pull Tab, v galerii je tak pojmenovaná. Kolo štěstí asi znáte. Jinak ty, tyhle ty části galerie interaktivní mají vždycky ozubené kolečko a právě přesto se jde do editace. Tak. Takže říkali jsme si, že vlastně takhle se vám můžou zobrazit ty naše staré třeba křížovky a různé třídění pojmů. Tady třeba mám zrovna sentence arrange, řazení vět, tak to už vlastně není funkční. Pokud by se vám tam objevil tenhle ten modrý obdélník s tím F-kem, tak vpravo je takový odkaz na internet. A když si ho otevřete, ten internet v prohlížeči Safari nebo Chrome nebo Firefox, tak by se vám ta aktivita měla zprovoznit online. Už teda mluvíme o těch přípravách, které jsou třeba starší než z roku 2014, a kde opravdu ty toolkity jsou ještě původní, třeba z verze Smart Notebooku 11. Tak, dokdy ty toolkity fungují, takže vlastně pokud máme materiály ještě ze Smart Notebooku 16.2, tak jsme v pohodě. Pokud ale používáme Mac, tak tam fungují do verze 16.1. Potom vlastně už byla verze Smart Notebooku 18 a od té 18 už to ty toolkity nepodporuje, už jsou tam plně ty aktivity labu. A já bych se ráda teď zaměřila spíše na ty laby, takže teď jenom rychle projedu, co jsme kdysi mývali za možnost používat a dneska už to tam prostě není. Třeba anagram, řazení písmen, nebo ty balónky praskající, pod které jsme ukládali obrázky nebo text. Tak některé samozřejmě ty věci mají tam alternativu v tom Smart výukovém softwaru. Třeba tyhle ty geometrické tvary, které byly pohyblivé. A často to bývá právě ten widget. Hotspots, když jsme pracovali s obrázkem, tak tam už je vlastně aktivita v labu. Co teda nenahradili, je třeba tahle ta petarda, která odpočítávala čas, ale je tam skvělý časováč, stopky jsou tam, takže dá se ta alternativa najít. Co mě docela chybí, je tahle ta aktivita tiles, dlaždice, když šlo vlastně psát pod dlaždice, na ty dlaždice, ukrývat tam obrázky nebo tam vypisovat příklady a psát vizuální desetiminutovku s dětmi a tak dále, tak to si musíme vlastně zase opět stáhnout nějaký ten widget a později si tu aktivitu vytvořit sami. Žabička, která nám generovala slova, tak tam už taky není, dneska je tam pejsek, který je zase ke stažení. Ale říkám, pokud ty widgety neznáte, pardon, pokud ty widgety neznáte, tak v podstatě tam tu alternativu v tom smartu nenajdete, musíte si to stáhnout. Tak se napilo.
ty webináře postupně připravují ohlas. Pojďme se už podívat na aktivity labu. Je to zkrátka Lesson Activity Builder, což je vlastně v překladu zase nějaký tvůrce cvičení do hodiny. A ikonu máme v horní liště smart notebooku. Je to tahle ta příšerka nebo robůtek. Když si rozkliknu tuhle ikonu, tak se mě právě tahle tabulka zobrazí. Dneska mám nainstalovaný smart notebook 19.1. A vy se můžete podívat, že vlastně dřív jakoby ta tabulka vypadala jinak, ale už v té 18. byl český popis, český návod. My jsme, když ty toolkity se začaly vlastně ztrácet a objevovat ty laby, tak už od té 14. jsme měli ty aktivity v angličtině bez návodu, točili jsme různá videa, která jsou na stránkách veškola.cz. No a teď vlastně ta editace pro vás jako učitele je mnohem jednodušší, protože pokud třeba znáte Google dokumenty, tak je to v podstatě podobné. Do těch aktivit stačí doplnit jenom obrázky nebo text, no a poslat je studentům. Takže pokud máte u sebe nějaké chytré zařízení, ještě další, můžete si vzít k ruce buď telefon nebo tablet. Pokud nemáte a zvládnete si takhle stáhnout vlastně do jednoho okna ten webinář a do druhého okna si otevřít internetový prohlížeč, další třeba záložku nebo spíš další okno, tak budete moct sledovat obojí. Jinak já jsem tady ty laby rozdělila do třech skupin. Je tam těch aktivit 11, té příšerce. První skupinu uvádím jako tu, kterou můžeme používat jenom na interaktivní tabuli. A to znamená, že nejde poslat. Takže tu vám můžu ukázat. První z těch aktivit je zrychlení. Dá se využívat i na starých smartboardech s jedním dotykem, i když je to vlastně pro družstva. Ta družstva můžou být až čtyři a děti se řadí za sebe a potom průběžně odpovídají na otázky. Tak já vyberu vždycky zvířátko a odkliknu, takže nám bude závodit liška proti nosorožcovi. A už jedou na dráze. Já tady mám ještě zvuk. Sundám sluchátka, abyste to slyšeli. A vždycky tady teda děti mají určit slovní druh. A teď jde o rychlost. Vždycky u té tabule, kdo ví, tak se dotkne konkrétního písmene. Takže to Bčko. A dá poslat. Tady zkusíme udělat chybu. Tak a mám tu hned zpětnou vazbu, že vlastně červená skupina s tím nosorožcem správně určila slovní druh. Zpětná vazba, co to teda mělo být. No takhle můžou jet dál, těch otázek se tam dá nastavit až 10. Tak já to nebudu číst, a něco tam naklikám. Tak. A zastavím si tuhle tu hru, abych vám ukázala editaci. Aktivity labu mají vpravo nahoře tři ikony. S tím reproduktorem se přidává zvuk. U některých aktivit je nahraný zvuk, u některých není. Potom tady je vlastně něco jako refresh, obnovit tu aktivitu. A ten štítek vpravo, tak to je nová ikona pro tušku, která už je tam asi 2 roky v téhleté podobě. Někdo nejdřív nemohl poznat, že to je tuška, ale je to prostě ta editace té aktivity. Tak, objeví se nám takováhle tabulka. A ta se objeví i v případě, když si otevřete zrychlení přes tu příšerku v horní liště, akorát, že bude prázdná. Sem napíšete zadání nebo to slovíčko, třeba které mají děti přeložit a podobně. Musím říct, že ty aktivity toho labu se hodí do všech předmětů, a opravdu jsou velice snadné na vytvoření. Takže doplním si potom, vyberu si, jaký typ otázky budu mít nejdříve, jestli více možností, což mám právě teď, anebo pravda, nepravda.
Takže více možností a takový kvíz, kde teda jedna možnost je správná a tu správnost vlastně řídí učitel. Ten musí zkontrolovat, že to označil, to správné řešení. Potom si může přidat otázku a potom dá další. Já tady mám teda 8 otázek, můžu tam jednotlivě takhle překlikávat, dám další a zkontroluju. Nastavím si časový limit, jaký chci, aby měly děti na hledání toho řešení a dám dokončit. Tak, potom už spustím a děti na tabuli můžou hrát zrychlení. Napište mě do chatu, jestli máte nějaké dotazy, jestli se vám zrychlení líbilo. Já projedu rychleji už tu zábavnou show, ta je taky vlastně k využití jenom na interaktivní tabuli. Teď v téhleté situaci, kdy se učí online, tak bych vám ukázala spíše jiné aktivity. Zábavná show, když ji spustím, chci to bez zvuku teďko, tak mě tam provází moderátor u té práce s tou tabulí, si to dokážou děti řídit sami. Je to opravdu jednoduché, stačí, když si to přečtou, co mají dělat. Ten moderátor ukazuje na tým, který je právě na řadě. Děti se dotykem vlastně vybírají otázku. Teď jsme měli nějaké bonusy, takže čtyřnásobek, ještě hvězdička. Tak snad už se k té otázce doberem teďko. Měli jsme hodně štěstí a už je to tady. Takže je to na zrovna na matematiku připravený kvíz, ale v podstatě je to podobné jako to zrychlení. Učitel jenom vepíše otázku a odpovědi zadá ty správné. Tak, moderátor řekl, že je to špatně, a na řadě je druhý tým. Tak, to je správně, já jsem to ani nečetla. A když se podívám do editace, tak vám jenom rychle ukážu, že i ta zábavná show v podstatě uvnitř vypadá úplně stejně. Je to zadávání zase otázek, buď více možností, anebo pravda, nebo nepravda. Takže to může být třeba do matematiky, na různé výroky a podobně. Tak, a pojďme se podívat už na další skupinu těch labů. Mám tady už věci, které lze využít jen na žákovských zařízeních. To znamená, že na té interaktivní tabuli to vypadá úplně jinak než v těch vašich tabletech, chytrých telefonech. Takže tohleto už byste mohli dětem posílat teď v téhleté situaci, kdy se učí online. A vidíte, že já vůbec jako učitel nemám zapnutý internet. A pošlu vám to přímo z té prezentace ze smart notebooku. Tak. Máme tady kvíz s monstry, což je asi taková nejzábavnější, nejkrásnější v poslední době aktivita, která ten první stupeň jako hodně motivuje, ale vím, že to kolegyně hraje i na střední škole a posílá jim tam různé matematické funkce a tak dále. Zkusíme spustit aktivitku. Zase já jako učitel jsem měla za úkol jenom vytvořit si ten úkol. A teď už vám vysílám vlastně na obrazovce stránky, kam se máte připojit. Je tam Marcela a Hana a nevím, jestli nejsou z té předchozí skupiny. Jsou, takže já si je odstraním ze třídy a čekám, až vy se přihlásíte do mé virtuální třídy. Takže číslo mojí virtuální třídy je pořád stejné. Takže vás poprosím, otevřete si internetový prohlížeč, napište si tam stránky hellosmart.com, píšu to do chatu, hellosmart.com, můžete si to z chatu skopírovat a potom vpravo dole je tlačítko Join as guest, vstoupit jako host do té třídy, vy tam vstupujete teď jako student. No a potom to po vás chce číslo virtuální třídy, to je 13972. To je moje třída, která je pojmenovaná Martina a vy už potom vepíšete jenom svoji přezdívku nebo jméno. Já už tady vidím Helču, svítí mě dokonce na záložce přímo v tom prostředí těch příšerek. Takže poprosím ostatní, jestli by si dokázali otevřít internetový prohlížeč, vepsat hellosmart.com,
V chatu máte ještě, že máte stisknout tlačítko Join as a guest, připojit se jako host a zadat číslo virtuální třídy. Tuhle virtuální třídu prosím vás potom neopouštějte, protože všechny další aktivity, to znamená 9 dalších her, vám budu posílat tady do tohohle prostředí, takže nezavírejte ten prohlížeč. Čekáme na další z vás, až se ještě dopřihlásíte, takže máme Helču, Katku, ještě je tady Martina a Ester, tak poprosím, jestli byste se přihlásili, abyste vůbec věděli, o čem vlastně ty aktivity jsou. Tenhle ten kvíz monstry na té interaktivní tabuli pro učitele vypadá vlastně úplně jinak než pro děti. Děti totiž mají za úkol vykrmit správnými odpověďmi příšerku, která jim vyroste, no a vlastně ve skupině soutěží, i takhle na dálku můžou pracovat ve skupině, soutěží v tom, komu ta příšerka dřív vyroste. Tenhle ten programek nám dokáže vygenerovat úspěšnost žáků, procenta, uvidíte čas celé té skupiny, za jak dlouho se podařilo tu příšerku vykrmit. Tak, jestli máte, Ester a Martino, nějaké problémy s přihlašováním, ať už ve druhém okně, anebo třeba na tom chytrém telefonu, tak mě napište do chatu. Chat by měl být vpravo nahoře, já se budu snažit teda pomoct. A my to teda spustíme. Do aktivit teď nově se vlastně můžete zhruba rok přihlašovat, nebo 2 roky, já jsem 2 roky na mateřské, takže zhruba 2 roky se můžete přihlašovat i během spuštění těch aktivit. Takže já jako učitel vidím, že Helča teď na svém zařízení patří do fialového týmu, Katka do takového hnědého, každý tým má svůj název, Helča vidí něco jako lávu, takovou kuličku černou, a Katka vidí bedínku, ze které se bude klubat ta příšerka. Ostatní zkuste se ještě dopřihlásit. Spouštím kvíz, máme tu teda 2 týmy, každá jedete sama za sebe teďko. A na vašich zařízeních se právě objevují otázky kvízové se 4 odpověďmi. Já teď tady vidím, že třeba první otázku rychleji zodpověděla Katka, protože tady se mně zobrazují právě jména těch úspěšných řešitelů těch otázek. Já je jako učitel můžu pochválit. A vy si zkuste klidně na vašem zařízení také spustit zvuk, jestli to jde. Mělo by to jít, je to zase vpravo nahoře ten reproduktorek, je tam taková soutěžní hudba, taková motivující. A navíc v té třídě, když to hrajete ve třídě, je to vhodné právě pro tu skupinovou práci, pokud se spolupracuje a šeptá se tam, tak aby třeba jiný tým jako neslyšel tu nápovědu. Já na interaktivní tabuli sleduju vždycky příšerky všech těch týmů a vidím, jak postupují a už vidím, že Katka v hnědém týmu má krásnou růžovou příšerku, vykrmenou a má medaili, zlatou medaili. A ještě čekáme na druhé místo. Vlastně, když tam uděláte nějakou chybu, tak ten kvíz vás donutí se naučit tu správnou odpověď, protože vám tu otázku znovu zobrazí a vy musíte najít tu správnou odpověď. Prostě se tam ta otázka bude objevovat do té doby, dokud vlastně ten kvíz nedokončíte správně. Tak a vždycky se tady udělují, i když je třeba těch týmů 10, tak se udělují první 3 medaile, tak počkáme ještě na druhou medaili pro Helču, aby to nebylo líto, že nemá medaili. A už je to tady, už je stříbrná. Super. Hezký bylo, že v obě příšerky teď se vygenerovaly růžové. Já teda nemůžu příšerky vybírat. Smarti si jich naprogramovali nějakých 9 nebo 10 a vždycky nám to vygeneruje něco náhodného. Mám tam teda moc oblíbenou příšeru. Je tam drak, který chrlí oheň, takový modrý drak. A dětem se strašně líbí. My jsme navíc teda v roce 2018 testovali beta verze smart notebooku a právě ty laby a soutěžili jsme a vyhráli jsme 3 z těch příšer jako plyšáky veliké. Takže ty mám tady doma a hraje si tady s nima můj syn 2letý. Tak, pojďme se podívat na třídní revizi.
Teď už vlastně ten kvíz proběhl na těch žákovských zařízení, svítí, že mají sledovat učitele, no a já jako učitel můžu ať už na tabuli nebo teď online promítnout správné řešení toho kvízu. Někdy tam byla docela legrace při tom výběru, takže se podívejte, jak vlastně ten kvíz vypadal, kdo se nepřihlásil. A vlastně zase dá se to využít do jakéhokoliv předmětu. Podívám se zpátky na výsledkovou tabuli. Mám tady čas dokončení a procenta. Jednou se mně stalo, že vlastně na prvním místě byl někdo, kdo měl čas o vteřinu vyšší než ten na druhém místě, ale přece jenom jde tady o tu správnost, takže se hodnotí víc jakoby těch 100% než čas. Tak. Zase si otevřu telefonek a dám aktivitu ukončit, ale vy tam zůstaňte, prosím, přihlášení. Ostatní doufám, Ester a Martina se nám ještě dopřihlásí a jdeme dál. Takže tohle byl kvíz s monstry. Dál tady máme něco, co zase na té tabuli vypadá trošku jinak než na té stránce. Prosím ostatní o přihlášení hellosmart.com, potom join as a guest a číslo 13972. Tak, mám tady od Helči například otázka na české straně odpovědi. Kolik barev na české stránce? Aha, tak to nevím, jak je možné, že se to špatně načetlo. Uvidíme, jestli nám to pofrčí teďko dál. Tak, Katku ještě poprosím o přihlášení. Ester se to podařilo, takže už jsme tři. Zkuste si teda zavřít ten webový prohlížeč. Ono taky jde o kvalitu internetového spojení. Takže ve třídě je dobré mít kvalitní Wi-Fi připojení. Tak jsme tu tři. Jinak v tom seznamu studentů, který mám u každé té aktivity, kterou posílám, tak třeba vidím červený telefonek, pokud se odhlásili, ale už nevidím, jaké mají to připojení. To je třeba taková vlastnost u těch webových prostředí, které nám umožňují dělat webináře, ale ne tady u těch labů. Spouštím aktivitu, vy mě napište, udělejte mě chuť, co budete mít dneska k večeři. Na vašich webových stránkách hellosmart.com, tam by se měl zobrazit obdelníček. Já se strašně omlouvám, ale nějak mě dochází už hlas. Obdelníček, máte pět možností, pět příspěvků, co mě můžete poslat. A já jsem nastavila, že se nám vaše odpovědi budou zobrazovat náhodně. Takže když si takhle ten mobil zmáčknu ještě jednou, každý může poslat jakoby pět papírků, pět odpovědí. Když máte ve třídě 30 žáků, je to super, že v téhle aktivitě zapojte se. Vám všichni píšou na jedno místo hned a nemusíte to řešit v papírové podobě hodiny a hodiny prostě zpětnou vazbu od žáku. Máte to prostě hned a viditelné. Když děti třeba při prvním použití téhle aktivity zapojte se, dělají blbiny. Já jsem to zkoušela s druháky poprvé. Otázka byla, kolik je vám let a oni mě pak napsali číslo, které ani ve druhé třídě neuměli přečíst, 35 tisíc a něco. Tak prostě ten příspěvek stačí takhle vzít a hodit ho tady do popelnice. Dřív ta popelnice tam nebyla, musel se tam přidávat widget s tou popelnicí. Vlastně oni to pak dali jako součást přímo téhleté tabulky, takže to je fajn. Super. Samá zdravá večeře. No, tak největší chuť mám asi na ty toasty, tak nevím, jestli toastový chleba nemám. V rohlíku CZ se nešel objednat, takže toasty nebudou u nás, ale chuť jsem na ně dostala. Dobrý, ukonču aktivitu a řeknu vám, že se dá tahle ta tabulka, zapojte se, použít ještě asi v dalších čtyřech modech, takže já vám to jenom ukážu. Vložím si novou stránku. A jdeme přímo do příšerky, jako bychom tu aktivitu vytvářeli. Tak, je to teda zapojte se, kliknu na to. Pardon,
Dáme teda náhodné zobrazení, to jsme měli teď. Můžeme dát i třídění do kategorií, ale pokud jste byli třeba na předchozích webinářích, tak už to znáte. Já teď zkusím něco těžšího, pošleme si obrázek. Jinak tady se dá nastavit i, jestli chcete zobrazit nebo skrýt jména studentů. Pokud třeba řešíte ve třídě nějaký problém, šikanu a podobně, je dobrý to skrýt a máte anonymní režim a vlastně schránka důvěry za 5 minut prostě máte hotovo a můžete to hned řešit s žáky místo nějakého schraňování papírku ve škole a řešení potom později. Každopádně, když budete pracovat online, tak doporučuju tuhle tu aktivitu jako zpětnou vazbu od žáku pro vás, abyste věděli, jak se jim třeba pracovalo na tom prvním stupni. Ty videokonference bych nedělala jako každý den. Myslím si, že SmartViewkový software online je ideální pro použití na prvním stupni. Tak já jsem vám teď dala jeden příspěvek na studenta a můžete si vybrat, do které kategorie to pošlete. Máte tam možnost posílat obrázek, takže vám tam v tom okýnku svítí Upload an image, nahrát obrázek. Ten obrázek je potřeba nejdříve stáhnout z internetu a uložit někam do počítače. Takže si otevřete záložku v tom internetovém prohlížeči, další záložku, vyhledejte si třeba Google a dáme si dvě kategorie, já jsem je teď nestihla pojmenovat. Tak si to sem napíšem, první kategorie, já nevím, co by mohlo být na kategorie. Tak jméno holky a jméno třeba kluka, které se vám líbí. Tak a aktivita už běží, já kecám, když máte posílat obrázky. Dobrý, takže spolupráce a posílejte obrázky do kategorie 1 a druhá kategorie bude karanténa. Pošlete mi obrázek. Nemusí to být váš obrázek, ale samozřejmě pokud máte tablet nebo chytrý telefon, můžete se propojit s foťákem a poslat tam vlastně i fotku. Já ještě dám pozastavit a tady vám navýším, můžete mě poslat každý 3 obrázky. Spouštím aktivitu teď. Tak. Takže 3 obrázky. První kategorie je teda na téma spolupráce, kategorie 2, karanténa. Vyhledejte si na internetu obrázek, můžete mě ho poslat. Jinak vlastně kolega používal už před spoustou let tuhletu aktivitu, zapojte se, dřív se jmenovala úplně krásně, vykřikněte to nahlas, shout it out v angličtině. A mě to prostě na to sedělo, to jméno té aktivity, protože v té třídě vlastně oni vůbec nekřičeli, ty děti. A každý řekl ten svůj názor potichu, tím, že ho poslal na tu interaktivní tabuli. A to bylo na tom super, že vlastně tak rychle dokážu získat od dětí informace a zpracovat je. Tak. Jinak, my jsme takhle vlastně psali i třeba příběhy s dětmi tady v téhleté aktivitě. Měli jsme tam, to mám v jiné prezentaci, ale měli jsme tam třeba i matematickou 5-minutovku, kdy mě ve družstvech posílali výsledky. Ve třídě pak potřeba vypnout tabuli, aby neopisovali od té skupiny, co to pošle jako první. No a dá se s tím dělat spousta věcí. Ten můj kolega dělal teda slovníček na stromy, že vyrazil s dětmi do parku a posílali takhle do téhleté aktivitky obrázky potom, až se vrátili do třídy a měli interaktivní slovníček. Slovníček na stromy. Tak, takže jak jste na tom? Doufám, že už jste stáhli obrázek, uložili si ho do počítače a přes okýnko na těch stránkách hellosmart.com a už jste tam 4. Je tam máma, Ester, Katka a Helča, což je super. Tak zkuste mě poslat ten obrázek. To je asi ta nejtěžší věc tady pro studenty, jako na tom druhém stupni si myslím, možná už i páťáci by to zvládli si uložit do počítače obrázek a pak ho najít.
Tak zkuste mě ty obrázky poslat. Už tady jeden mám. A je to v kategorii 2, což je karanténa. Obrázek si můžu krásně zvětšit. A máme tam mýdlo. Výborně. Tak, můžu se podívat do seznamu studentů, kdo mě to poslal. Byl to uživatel máma. A už tady mám fotku. Je, a tu jsem viděla na Facebooku. Tak u mě by tady ležel zatím teda dvouletý syn, ale vlastně, když se takhle střídáme s tatínkem o něj v téhle situaci, protože tatínek má samozřejmě home office a je to ajťák, tak u nás to vypadá podobně, akorát zatím tady máme menšího hraubíře, jednoho. Máme tu spolupráci od Katky. Každý příspěvek, ať už je textový nebo obrázkový, tak má svůj štítek a právě je to zkratka toho přihlašovacího jména. Jinak s dětmi si můžete domluvit, že budou mít třeba na druhém stupni, když chcete pracovat anonymně, a k tomu, kdo to poslal, se chcete dopátrat jenom vy, tak můžete mít číselný kód nebo můžou mít přezdívku a tak dále a tak dále. Tak já aktivitu ukončuju. Skoro všichni přihlášení jste si poslali aspoň jeden obrázek. Počítám 5 vteřin, abyste stihli ještě doposlat třeba další. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Ukončíme. Tak a teď v tuto chvíli zase nezavírejte tu stránku, protože půjdeme dál. A další věc, která je v labech, je Response 2. Dříve byla hlasovací zařízení. A dneska už se tam dá připojit s chytrým telefonem, ale ta hlasovátka už tam nepřipojíme. Takže já vám teď pouštím na stejných stránkách kvíz s různými typy otázek. Mám pocit, že tam mám kvíz na angličtinu. Někde vybíráte z několika možností, pak je tam pravda nebo lež. Pak můžete doplňovat vlastně už to slovíčko podle sebe. To se do hodnocení nepočítá. Vidím, že Helča se nám ještě odhlásila, takže tu máme jenom 2 žáky. Katka už má první otázku za sebou, je jich tam 10. Tak a už to tam zase všechny 4. Perfektně, vidíte, že aktivita běží a dá se tam ještě dopřihlásit. Mně vlastně jako učiteli tady jede takový graf, kolik procent už z toho kvízu jakoby proběhlo. No a pokud neumíte anglicky, nevadí, udělejte tam nějaké chyby. My to budeme brát jako ukázku vlastně práce žáka a jak potom budeme generovat výsledky, tak si ukážeme vlastně ty odpovědi, jako by to byly odpovědi žáků. Takže chyby se určitě nebojte, nemusí to být jenom angličtina, kde to používáme, tenhle ten kvíz. Pěkný je, že to je kvíz přímo už od Smartu, že já fakticky neotvírám jako učitel vůbec žádnou webovou stránku, jenom ukazuju prezentaci ve smart notebooku a ti žáci jdou na internet, jako jste teď právě vy, a tam si sami pracují pořád na stejné stránce, pořád pod stejným číslem. Kdybych dělala třeba v Kahootu kvízy, tak s každým kvízem, s každou aktivitou mají jiné číslo, další a další přihlašování. Tady smart notebook to zjednodušil pro učitele i pro žáky a při prvním použití té webové stránky žákem zadají číslo učitele a příště už ho tam mají, nemusí ho vepisovat, už prostě tam na tom počítači vidět, že už se tam přihlásili. No vy jste skvělí, už jste to všechno zvládli na 100%, takže já ukončuju. Můžu s dětmi teďko a s vámi projít vlastně správné řešení na ty otázky. Šipkou modrou vpravo dole se pohybuju na další a další otázky. A tady třeba 5. otázka. Přelož počítač, takže vidíte nejčastější odpověď. Kliknu na to. 3 z vás to odpověděli. 1 z vás odpověděl PC. Jo? Tak, tady si můžu dát i seznam. 3x byl computer, 1x PC a nebo Word Cloud. Můžu to v tom cloudu nechat zobrazit. No a takhle byly vlastně i ty další otázky zodpovězeny. A my se podíváme teď do Excelu, necháme si to
si můžeme ty šablony vlastně vybrat. Takže já si tady jenom změním obrázek a dám dokončit. A dětem už to bude. Tady to teda neproběhlo, ta výměna té šablony. Takže dětem už to potom bude připadat, že ta aktivita vlastně třeba z příklady do matematiky je jiná. A to jenom vlastně díky tomu, že jsme vyměnili obrázek. Pokud ale máme děti s nějakými specifickými potřebami a chceme, aby se soustředili pouze na ten obsah toho cvičení, nebo jsme třeba na druhém, třetím stupni, můžeme si tu dát tu aktivitku s tou šablonou prázdnou a ona se nám vlastně zobrazí v podstatě v barvě té stránky. Já když teď kliknu na stránku a změním si barevnost stránky v záložce Smart Notebooku, dáme si tam plnou výplň a dáme si třeba zelenou, tak vidíte, že hned mě ta aktivita zazelenala. Tahle zelená je taková nepříjemná, trošku ji zesvětlíme. Tak, jo, a vlastně si barevnost té aktivity přizpůsobíte v záložce vlevo vlastnosti. Na nic neklikáte a vlastně určujete vlastnosti té jedné stránky v té prezentaci. Tak, pojďme se podívat dál. Pošlu vám další aktivitu a to je seřazení, kdy vlastně můžeme pracovat i na rychlost. Když máte práci ve skupinách, můžete si tam přidat ten čas, anebo to takhle dětem poslat i teď domů. Spouštím aktivitu. No a vaším úkolem je řadit příklady podle výsledku od nejvyššího po nejnižší. Můžete si tam spustit ten časováč a nějakým způsobem to řadit. Já to nepočítám, já vám chci ukázat, že tady je nastavená zpětná vazba až na konci, takže schválně dělám chyby a uvidíme, kolik kartiček budu mít na správném místě. Tak, zkontrolovat seřazení, tak mám dvě kartičky. Žáci, pokud se jim nepodařilo, můžou si dát zase refresh a hrajou znova. Tak, editace, aktivity seřazení. Jednoduchá. Objeví se vám dva sloupečky, ne? Jeden sloupeček, vypíšete text, anebo tady už jdou vkládat i obrázky. Pozor, ale ty obrázky musíte mít nahrané v počítači. Nejde to třeba přetahovat z galerie Smart Notebooku. Zatím ne, ale Smarti to do budoucna plánují, že by to bylo pro učitele jednodušší, ale zatím se teda nepodařilo to naprogramovat, tak uvidíme třeba příští rok, nebo až bude teď vlastně v dubnu bývá aktualizace na novou verzi Smart Notebooku, tak je možné, že třeba se dočkáme toho přetahování z galerie. Tak, zpětnou vazbu nastavím a můžu si doplnit ty cedulky. To znamená, že třeba budou řadit podle abecedy a já napíšu nahoru a nakonec Z a oni mě to budou řadit pod sebe, ta slovíčka. Takže to je taky užitečná věc, to řazení. A těch obrázků tady je víc. Možná znáte tady včeličky, ty jsou takové hodně často používané. A mně se tam teďko ty včelky neobjevily, tak nevadí. Pojďme se podívat na další z těch aktivit. Pokud máte nějaké dotazy, tak mě prosím pište do chatu. Zvuk doufám je v pořádku. Posílám vám další hru. To jsou právě taky ty včeličky, kdy teda druháci měli třídit buď do hnízda nebo do úlu. A podle toho, jaké i se v tom slovíčku píše. Zkuste si klidně udělat chybu, ať vidíte, jak to vypadá. Tak já teda dávám nějaký čas vždycky na ten úkol, protože teď, když nejsem v té třídě a neobcházím ty žáky, tak vlastně nevidím, v jaké fázi toho cvičení jsou. Takže třeba je dobré občas po třech, čtyřech aktivitách si dát tu aktivitu, zapojte se a dejte mi zpětnou vazbu. A nebo prostě myslet na toho nejpomalejšího žáka a ten čas nějak odhadnout, aby to zvládli úplně všichni.
Tak, zase zastavíme, abychom se mohli podívat, jak vytvořit to super řazení. Řazení je vlastně třídění do nějakých kategorií. A tady už máme dva sloupečky. Napíšu si nadpis k té jedné kategorii, slovo nadřazené, tady taky. Doplním text, příklady, co potřebuju, nebo obrázky, dám další. V tomhletom kroku si už můžu zase vybrat šablonu a koukám, že nově tady mají v tom super řazení dát vlastní pozadí, což je taky super. Jinak ve Smart Notebooku 14 tak byla tahleta aktivita právě s tou džunglí nebo s ostrovem a byly tam opičky, které takhle lezly do domečku, ale mě teď během toho webináře se nechce ta šablona vůbec přenastavit. Takže vyzkoušíte potom sami. Pokud jste byli na webináři k šikovným zdrojům pro učitele, tak víte, že Smart výukový software online je teď zdarma a že tyhle ty laby už máte přímo tam na internetu. Takže i pokud nemáte ten Smart Notebook jako program, mimochodem na 45 dní je ke stažení zdarma, tak můžete to vytvářet online. Tak, další, co vám můžu pustit, jsou takové karty, flashcards. Na tabuli může žák s tím pracovat také. Může to být vlastně i takový autodiktát nebo přepis, kdy si to ten žák přečte a píše do sešitu. Potom tady je kontrola, jestli tam doplníte celé slovo nebo jenom to, co tam chybí, to je na vás. Takže to je taková jednoduchá věc. Zase jenom se tam dopisuje text, jsou tam dva sloupečky, to, co vidím na rubu a co vidím na lícu. Na karty se dají nahrát i obrázky a to vám pošlu právě teď. Tady už je právě ten autodiktát. Takže děti si měli nadiktovat a napsat, co vidí, a bylo to právě na měkké tvrdé souhlásky. A jaký je rozdíl? No, já v tom velký rozdíl nevidím, pokud mluvíme jenom o těch labech, ale v tom onlineu tam můžete nahrát celou prezentaci. Jo, ale vlastně jim posouváte ty stránky vy jako učitel. A tady, když já jsem teďko pouze v té prezentaci a nejsem online, tak vlastně vám pošlu jenom ty laby. Ale nemohla bych vám ukázat, nebýt toho Webexu, i jiné stránky, kde nemám ty laby. Jo. Takže pokud chcete nechat děti trénovat, procvičovat nějakou látku, tak vám ty laby takhle postačí. Ale přímo na tom onlineu máte prostor, kam se dá nahrát celá prezentace, ještě další třeba videa, fotky a v podstatě všechno se tam dá nahrát. Odkrývání štítků je na popis obrázku. Posílám vám ho. Je to šikovné do jazyků nebo i do těch odbornějších předmětů, třeba na druhém stupni. Dá se tam nahrát vlastní obrázek. Tady ten mám teda ze Smartu, uložený potom do počítače a nahraný. Ale je tady možnost nahrání vlastního obrázku. Tak ukončuju a posílám další. Aktivita Dejte je k sobě něco jako Pexeso, když se dělají vlastně dvojce, ale pokud máte chytrý telefon, tak tady je to špatně čitelné. Chytrý telefon je na to příliš malý. Bohužel ten text se nedá úplně zvětšit. A naším úkolem je dát vlastně rytíři takový štít, abychom byli schopni najít synonymum nebo slovo, které patří k němu do dvojice. Můžete si tam klidně napsat příklady a výsledky. A ten oheň se dává do pusy tomu drakovi. Jinak tady máte možnost zkontrolovat správnost přiřazení okamžitě. Tak, sice drak po mně plivnul, ale mám to dobře. Přidala jsem tady ještě tlačítka, protože ve třídě se to dá hrát na rychlost a já třeba jako učitel zadám. Kdo vidí synonymum pro flintu? A mám tam dva týmy, modrý a červený.
a třeba červení poběží k tabuli a hnedko prostě stisknou tlačítko, místo aby se přihlásili, že červení to vidí, tak tam dají pušku a je to. Tak. No a já už vlastně můžu tuhle tu aktivitu ukončit, protože jsme si teď prošli všechny laby. Ještě vám řeknu něco k tomu, co tam můžeme doplnit. Můžeme tam doplnit právě ty bzučáky pro vlastně postřeh nebo klobouk pro náhodné zobrazování textu, který jsme tam doplnili, nebo losování studentů a časovač. Všechny, skoro všechny už jsme viděli, jenom ten klobouk jsme neviděli. Tak já se vrátím ještě zpět a ukážu vám, jak se tam ty herní komponenty doplňují. Záložka s mobilem je pro učitele pro spouštění a ukončování těch aktivit. Tady mám ještě hvězdičku. Nesvítí mě úplně u každé aktivity. A zkusíme si tam dát ten klobouk. Co tam teda můžu nechat zobrazit na kartičkách? Tak, buď tam můžu třeba importovat jména studentů ze seznamu, nebo čísla. A kdo bude mít větší číslo, tak třeba půjde k tabuli. A nebo to naopak můžu nějakým způsobem ten obsah propojit s matematikou. Tak, mám tady klobouk, žák se ho dotkne a má číslo 7. Tak, buď ten klobouk schováme, anebo zase vybírá další kartičku, 3. A 11. Tak, zavřu. Tak. To by bylo k těm herním komponentům. No a já jsem ještě slibovala, že vám ukážu, kde budeme stahovat tyhle ty materiály, laby vlastně. Takže nejdřív se podíváme na stránky veškole.cz. Otevřeme si je. Tak, si dám tady novou záložku ve škole.cz. V sekci Dumy přejdu na stránku, tak tam se nám objeví takováhle tabulka a vy můžete vybírat podle typu souboru. Tak kromě toho, že třeba vybíráte z nejnovějšího softwaru a nejnovějších materiálů, můžete vybírat klidně jenom ty laby. Dáme si šipku, aby se nám to vygenerovalo a z těch 35 000 materiálů je tam 326 labů. Takže já tady třeba mám hudební kvíz, notová osnova a mám to zrovna v jednom z těch labů. Kvíz na Českou republiku, myslím, že z toho zrovna dneska hráli. Tady taky máte a tak dále a tak dále. Tak, takže odsud můžete stahovat, můžete si nechat ten materiál poslat na e-mail, nově tam i zobrazit náhled. Takže, abyste věděli, že ve Smart, že na stránkách ve škole můžete stahovat ty Smart Laby. Dále jsou to stránky Smart Exchange, kde přes ozubené kolečko ve Smart Notebooku v tom programu, jestli ho máte stažený, můžeme do horní lišty přidávat další nástroje. Oni jsou v takovéhle tabulce, je to záložka činnosti, ta první, a měl by tam být panáček na modrém poli, Smart Exchange. Pokud ho tady nahoře nemáte, jakože v základním nastavení není, tak levým tlačítkem myši si ho tady z té tabulky chytíte a takhle si ho přetáhnete šup do té lišty, můžete si ho nechat zobrazit jako velké tlačítko a dát hotovo. Takže tohle tlačítko nás přenese na Smart Exchange, což je podpora americká a kanadská, vlastně celosvětová pro učitele, kteří učí se Smart Notebookem a s onlinem. Akorát je tady teď jedna zrada. Ty stránky už nevypadají tak, jako mám v té prezentaci. Oni totiž vlastně od června 2020 už ty staré stránky existovat nebudou. No a já vám to ukazuju proto, že tady vlastně budeme stahovat i ty widgety. Takže my jsme si ukázali, kde Smart Exchange najdeme, jak vypadá. A teď si ukážeme třeba, jaké widgety, to znamená náhradu za ty předchozí toolkity, můžeme
tam stáhnout. Tady třeba pro takovéhle cvičení je tam takový krásný šuplíček, který nám dává zpětnou vazbu. Ten šuplíček se jmenuje Checker Tool. A jak se teda k němu dostaneme na těch stránkách Smart Exchange? Pokud si nezapamatujete ten nástroj ve Smart Notebooku, můžete si poznamenat exchange.smarttech.com a nahoře svítí nenápadný fialový řádek. Tyhle stránky vypadají jinak, pojďte se dozvědět víc. A tadyhle potom je, že do června 20, tam teda na ty staré stránky můžeme přejít s tímto odkazem. Připojit se tudy. A pokud znáte už ty staré stránky, tak víte, že v záložce ne pro Českou republiku, ale v Americe, tam si United States, tak tam právě jsou programátoři Smart Technologies, kteří nám vymýšlí a nahrávali sem vlastně několik let různé materiály, i které šly do nahrát do Smart Notebooku. Nejenom, že jsou to stránky, kde prezentují učitele svoje přípravy a sdílejí je, ale právě tady ve složce, v záložce File Type, druh souboru, ve složce Widgety, tady máte, já nevím, jestli 50 widgetů, které si můžete dostahovat, takže je tady třeba, jsou tady stopky, voky, avatar, to je nejtěžší widget, který se dá naprogramovat, aby mluvil jako rodilý mluvčí. Random Object Selector je na vybírání objektů náhodných a tak dále, a tak dále. Úžasná periodická tabulka prvků, ta vám zobrazí obrázek, různá čísla ještě k tomu prvku a tak dále. Takovou ochutnávku rychlou vám ještě dám těch widgetů, abyste věděli, co všechno stahovat, je jich tam fakticky hodně. Třeba pro prvostupňaře jsou super hodiny, napíšu čas a mám nastavit ručičky, aby mě ukazovali přesně ten čas, nebo naopak nastavím hodiny a mám vepsat perem pod to ten čas a mám zpětnou vazbu. Takže to je widget clock, samozřejmě je to všechno v angličtině. Co se mně ještě líbí, je převodník vlastně těch jednotek, kdy já to tam můžu vepsat na počítači anebo klidně perem. Takže já si tadyhle vedle napíšu třeba 4. Hodím ji sem a mám tady, že 4 metry jsou tolik kilometrů. Můžu převádět klidně ze stop na míle. Prostě tady vidíte, na co všechno se může převádět. Je to šikovná věc. A další widget, právě tabulka prvků. Tak co tady máme? Třeba kyslík, super obrázek, různá ta čísla. Já chemii neučím, ale. No, tady je třeba bod varu minus 183 stupňů. No. A co je pro prvostupňaře super na přípravné čtení, když čtete články a těžká slova s dětmi, nebo třeba nová slovíčka v angličtině. Stáhnete si tohohle pejska a zadáte si tam slovíčka. Takže třeba předložková vazba ve stanu a přidám si to jako kartičku do města, šup. Dám tady, že chci řadit po jednom, OK, a pejsek hezky už takhle mě generuje ta slovíčka a já si můžu je všechno takhle postupně zobrazit, nemusím to psát na papíry. Šipka vpravo dole mě umožní vlastně vygenerovat ještě pod ten widget ta slovíčka, takže už tady mám ve stanu, takže si tam klidně napíšu zvířátka a pod to to můžou děti dopisovat ještě, doplňovat k obrázkům, ještě to stížím. Takže to by byl tenhle widget na čtení. Pro vás tady mám nějaké články, 11 videí je na stránkách ve škole k těm labům, články, které mám na blogu. No a teď už je teda čas na vaše dotazy, takže se dívám do chatu. Dívám se i na seznam účastníků, všichni jste zatím tady. Takže napište mě dotazy nebo zpětnou vazbu. Pokud bylo všechno jasné, tak vám děkuji za pozornost. Ještě uvádím svůj mail, kdybyste se chtěli zeptat třeba později. A pozvu vás ještě na další webináře. Přes stránky ve škole.cz se můžete zapsat třeba na můj webinář další internetové zdroje pro domácí samostudium.
Mám ho teď ve čtvrtek od 1 hodiny a samozřejmě jsou tam i webináře mých kolegů, co si teď vybavuju a zapsala jsem se, tak v pátek dopoledne je tam Roman Kopecký a webináře přes WebEx, takže pokud chcete videokonference s dětmi v tomto prostředí, můžete se tam přijít něco naučit. A bude tam právě i kolegyně, já jsem to říkala už v těch minulých webinářích, Hanka Ulíková, která je odbornice na smart výukový software online a má tam dva webináře, a myslím příští týden, nebo i tento týden jeden možná. Podívejte se tam a určitě doporučuji i Hanku Ulíkovou. Štěpánka Bajerlová potom má nějakou prezentaci k výsledkům výuky online, to, co zatím vyzkoušela a funguje jí to. Takže zase ráda vás někdy uvidím a uslyším na dalším webináři. Přeju vám, aby vám laby fungovaly a hlavně, aby nám měl všem internet. No a samozřejmě přeju hodně zdraví v téhle složité době a žádné bacily. Tak, koukám na zpětnou vazbu do chatu. Tak, díky, díky za hezký komentář. A pokud už chcete odcházet, tak stačí jenom vykřížkovat vpravo nahoře a zavřít okno. Mějte pěkný zbytek večera a zase někdy příště naslyšenou.